Po letech v improvizovaných podmínkách se studenti Janáčkovy Akademie muzických umění v Brně konečně dočkali. Speciálně pro jejich účely bylo v centru Jihomoravské metropole otevřeno nové divadlo na Orlí. Moderní sál pro 150 diváků, špičkově vybavené nahrávací studio a nové zkušebny budou podle ředitelky divadla Linky Tesáčkové sloužit především hudebníkům. Divadlo je hudební, jak už název odpovídá, hudebně dramatická laboratoř, to znamená, že je určený z divadelní fakulty pro muzikálové soubory, pro absolventy muzikálového herectví a z hudební fakulty pro studenty a absolventy opery. Minimalistickou budovu divadla navrhla dvojice ateliéru Archtým a Rada architekti. Ti museli klást důraz především na akustické odizolování jednotlivých prostorů. Celý projekt pak vyšel na 340 milionů korun a podle rektora JAMU Ivo Metka byl hrazen státem. Celou výstavbu divadla financovalo Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy ve 100%, takže vlastně tam nebyli ani žádní jiní donátoři. Sami studenti si nové prostory pochvalují. Mimo nejmodernější vybavení ale kvitují především fakt, že už se za svými diváky nemusí stěhovat do cizího. A to i přesto, jak poznamenává režisér nového divadla Tomáš Pilař, že ani nový sál není pro některá představení vhodný. Celkově pro operu tento prostor spíše stísněný, je potřeba volit dramaturgické tituly, které jsou zaměřeny spíše na menší prostory, vybírat komorní tituly, komorní opery, asi zde nikdy neuděláme velkou sborovou operu. A do laboratoře JAMU už zavítal také hudební festival. V rámci 15. ročníku setkávání nové hudby zde zazněly skladby estonského skladatele Erki Svenatyre. Pro MMTV Vojtěch Kubát, Brno.